Takže tady v misi používáme vlastně lékárničky pro jednotlivce ke své pomoci, po případě kolega by mohl pomoct tomu dotyčného s jeho lékárničkou. Používáme tady i obaly IBV, které vypadají takto. Takže seznam v obalu, co je, a kdybychom jeli podle seznamu, tak je tam izraelský obvaz, který je takhle sterilně zabalen. Když se to rozbalí, vypadá ten obvaz takhle. Je s polštářkem, je to na zástavu krvácení, po případě potom na nějaké krvácející zranění. Dále součástí, co je dvě halousilky, jsou to takové gázy, je to na nějaké zranění nebo co krvácí, aby se to ošetřilo. Aquasteril, to je na úpravu vody. Nosní vzduchovod číslo 8. Dvě věhly, které se používají na pneumotorax uzavřený. Dále je součástí záchranářská folie. Dále, co můžeme použít, tak je Quicklot ACS, který je vytažený. Vypadá takhle, jsou to takové granulky, to je opět na zástavu krvácení, kdy se to dává přímo do rány. Sterilní rukavice, nesterilní rukavice jedny, chlopeň halosil. Ta je zase na otevřený pneumotorax. Otevřená halosilka v balíčku jsou dvě halosilky. Otevřená halosilka vypadá takhle. Lepí se to přímo na ránu. Dále je tam autoinjektor morfin a karta pro jednotlivce, která se vypisuje, co se týká zranění toho pacienta. A samozřejmě nesmíme zapomnět na škrtidlo. Používáme tady buď softy nebo kety, které vypadá takto. To většinu nosíme na kapse nebo přímo u sebe na viditelném místě.